Leonu Vertovi. Omlouvám se dětem, že jsem tuhle knížku věnoval někomu, kdo už je velký, ale mám proto dobrý důvod. Tenhle dospělák je ten nejlepší přítel, kterého na světě mám. No a pak, tenhle dospělák rozumí všemu, dokonce i knížkám pro děti. A do třetice, tenhle dospělák je teď ve Francii, je mu zima a má hlad. Moc potřebuje, aby ho někdo utěšil. No, a kdyby vám tyhle důvody nestačily, můžu pořád ještě tuhle knížku věnovat klukovi, ze kterého tenhle dospělák vyrostl. Konečně, všichni dospěláci byli někdy dětmi, i když si to málo kdy pamatují. Tak tedy opravuje své věnování. Leonu Vertovi, když byl ještě kluk. Kapitola první. Jednou, bylo mi asi 6 let, jsem viděl nádherný obrázek v knize o deštných pralesech. Jmenovala se Skutečné příběhy. Byl na něm hroznýš, požírající kočkovitou šelmu. Takhle to vypadalo. V knize psali, hroznýši svou kořist polikají v celku, bez kousání. Potom se nemůžou hnout a půl roku jen spí a kořist tráví. Hodně jsem pak přemýšlel o životě v džungli a konečně nakreslil pastelkou svoji první kresbu. Svůj opus číslo 1. Vypadala takhle. Pak jsem své první dílo ukazoval dospělákům a ptal se jich, jestli jim ta kresba nahání strach. Odpovídali, proč bychom se měli bát klobouku? Na té kresbě nebyl klobouk. Byl na ní hroznýš trávící slona. Tak jsem pak nakonec nakreslil i vnitřek toho hroznýše, aby tomu dospělí rozuměli. Jim se musí všechno vysvětlovat. Druhý obrázek vypadal takhle. Dospěláci mi poradili, ať radši nechám kreslení otevřených a zavřených hroznýšů a místo toho se učím zeměpis, dějepis, počty a mluvnici. A tak v 6 letech jsem svou slibnou malířskou kariéru opustil. Odradil mě neúspěch mé kresby číslo 1 a kresby číslo 2. Oni dospěláci nikdy ničemu nerozumí sami od sebe a pořád jim něco vysvětlovat to jednoho unaví. Tak jsem se musel vybrat jiné povolání a naučil jsem se létat s letadlem. Prolétal jsem skoro celý svět a zeměpis mi v tom dost pomohl, to se musí nechat. Na první pohled jsem dokázal rozeznat Čínu od Arizony a to se hodí, když v noci zabloudíte. Tak já jsem mnohokrát potkal spoustu vážných lidí. Žil jsem s hodně dospěláky a poznal je zblízka, ale názor jsem na ně moc nezměnil. Když jsem poznal někoho, kdo se mi zdál trochu chytřejší, zkusil jsem mu ukázat svoji starou kresbu číslo 1. Chtěl jsem vědět, jestli ji pochopí, ale vždycky mi řekli jen, to je klobouk. A já s tím nemluvil o deštných pralesech, o hroznějších ani o hvězdách. Přizpůsobil jsem se mu. Mluvil jsem s ním o bridži, o golfu, o kravatách a ten dospělák byl rád, že potkal tak rozumného člověka. Kapitola 2. Žil jsem tedy sám. Neměl jsem nikoho, s kým bych se mohl doopravdy promluvit, až do té havárie na Sahaře před 6 lety. Měl jsem tehdy něco s motorem, že jsem s sebou neměl ani pasažéry, ani mechanika. Ten obtížný úkol zkusit opravit motor padl na mne. Byla to otázka života a smrti. Pitné vody jsem měl sotva na 8 dní. Tak jsem první večer usínal na zemi, 1000 mil od lidí, osamělejší než trosečník na voru uprostřed oceánu. Takže si dokážete představit, jak mě překvapil ten zvláštní hlásek, co mě nad ránem probudil. Říkal, prosím, nakresli mi beránka. Co? Nakresli mi beránka. Vyskočil jsem na nohy, jako by do mě uhodil hrom.
Důkladně jsem se protřel oči a podíval se po druhé. A viděl jsem malého, zcela neobyčejného človíčka, jak se mě důkladně prohlíží. Tady je jeho nejlepší portrét, který se mi později podařilo nakreslit. Jistě, moje kresba je mnohem méně půvabná než její předloha. Nemůžu za to. V 6 letech mě dospěláci odradili od dráhy malíře, a tak jsem se nikdy nenaučil kreslit nic jiného než otevřené a zavřené hroznýše. Díval jsem se na to stvoření a překvapení mi šla hlava kolem. Nezapomeňte, že jsem byl na 1000 mil od nejbližšího osídlení, ale můj človíček nevypadal, že se ztratil, neumíral únavou, žízní, hladem ani strachem. Ani trochu nevypadal jako dítě ztracené v poušti, předaleko od civilizace. Když se mi nakonec podařilo promluvit, zmohl jsem se jen na... Ale, co ty tu děláš? A on mi jen zopakoval jemně, ale důrazně. Prosím, nakresli mi baránka. Když je něco dostatečně záhadné, nepřijde vám na mysl neposlechnout. Ať už se to zdálo daleko od lidí a v nebezpečí smrti, sebe nesmyslnější, vytáhl jsem z náprsní kapsy kus papíru a plnící pero. A v tom mi došlo, že jsem se učil hlavně zeměpis, dějepis, počty a mluvnici. A tak jsem trochu mrzotě oznámil tomu človíčkovi, že neumím kreslit. On mi odpověděl. Na tom nesejde. Nakresl mi beránka. Nikdy dřív jsem beránka nekreslil. A tak jsem mu zkusil nakreslit jednu z kreseb, které jsem uměl. Tu se zavřeným hroznýšem. A zahembilo mě, když ho slyším, jak říká. Ne, nechci slona v hroznýši. Hroznýš je moc nebezpečný a slon je zas tuze neohrabaný. A u mě je všechno malé. Já potřebuju beránka. Nakresli mi beránka. Tak jsem ho nakreslil. Pozorně se na něj díval a povídá. Ne, tenhle je moc nemocný. Nakresli jiného. Nakreslil jsem. Můj malý přítel se blahoskloně usmál. Ale podívej, to není beránek. To je beran. Teď má rohy. Tak jsem kresbu ještě předělal, ale byla odmítnuta stejně jako ty předchozí. Tenhle ten je zas moc starý. Já chci beránka, co bude dlouho žít. Docházela mi trpělivost. Potřeboval jsem už začít rozebírat motor. A tak jsem načrtl tuhle kresbu. A odsekl jsem. To je krabice, beránek je uvnitř. Nemále mě překvapilo, když se mému malému poroci rozzářily oči. Přesně takového jsem chtěl. Kolik trávy myslíš, že takový beránek potřebuje? Proč? Protože je u mě všechno maličké. Určitě mu bude stačit. Nakreslil jsem ho schválně malého. Naklonil hlavu na stranu a zíral na kresbu. Zas tak malý není. Je, vidíš, on usnul. Inu, tak jsem tedy poznal malého prince. Kapitola 3. Dost dlouho mi trvalo, než jsem přišel na to, co je zač. Malý princ se mě sice pořád na něco ptal, ale moje otázky jakoby neslyšel. Obrázek jsem si poskládal ze slov, která tu a tam mimo děk utrousil. Tak třeba, když si poprvé všiml mého letadla. To vám nenakreslím, je to na mě moc těžké. Chtěl vědět, co je tohle? To není žádné tohle. To létá. Je to letadlo. Moje letadlo. Oznámil jsem mu hrdě, že létám a on vykřikl. Co? Ty jsi spadl z nebe? Ano, skromně jsem kývl. To je divné. Malý princ se začal radostně smát, což mě rozlobilo. Přál jsem si, aby bral mé trable vážně. Pak poznamenal. Tak ty také pocházíš z nebe?
A z které planety? Všiml jsem si, že mezírky v hradbě tajemství jeho přítomnosti, a hned se optal. Tak ty jsi z jiné planety? Ale neodpověděl mi, jen se koukal na letadlo a pokyvoval hlavou. No, s tímhle by sotva přiletěl zdaleka. A nadlouho se zasnil, pak vytáhl z kapsy beránka, co se mu nakreslil, a začal se svým poklenem těšit. Asi si představíte, jak mě ta neúplná zmínka o jiných planetách zaujala. Tak jsem se o tom snažil dozvědět víc. Odkud jsi, človíčku? Kde máš svoje doma? Kam se odvezeš svého beránka? Chvíli tiše přemýšlel a odpověděl. Je dobře, že jsem mu nakreslil krabici. V noci ji může mít místo domečku. No právě. A když budeš hodný, nakreslím ti k němu také provaz, abys ho mohl přes den uvazovat na kůl. Tenhle návrh, jako by malého prince omráčil. Uvazovat? To jsou mi nápady. Ale když ho neuvážeš, někam se ti zaběhne a ztratí se. A můj přítel se zase zasmál. Ale kam by tak asi šel? Kamkoliv, přímo za nosem. To nevadí, mně je všechno maličké, poznamenal vážně. Malý princ, přímo za nosem daleko nedojdeš, dodal. Snad trochu smutně. Kapitola 4. Tak jsem zjistil druhou důležitou věc. Jeho planeta byla jen o trochu větší než dům. To mě stěží mohlo vyvést z míry. Věděl jsem, že kromě velkých planet, Země, Jupiteru, Marsu, Venuše a dalších, které mají jména, existují stovky malých planetek. Často tak malých, že nejsou moc vidět ani dalekohledem. A když už je nějaký astronaut uvidí, místo jména jí dá číslo. Pojmenují třeba asteroid 325. Mám své důvody věřit, že malý princ pocházel z asteroidu B612. Tahle planetka byla ze Země spatřena jedinkrát v roce 1909, kdy dalekohledem našel jakýsi turecký astronom. O jejím objevení přednášel na Mezinárodní astronomické konferenci, ale nikdo mu nevěřil. To kvůli tomu, jak bylo oblečení. Takový už jsou dospěláci. Naštěstí pro pověst planetky B612 turecký diktátor pod trestem smrti přikázal svým podaným oblékat se po Evropsku. Proto když v roce 1920 ten astronom svou přednášku opakoval, měl na sobě elegantní sako. A proto ho tentokrát už brali vážně. Historie asteroidu B612 a jeho číslo vám vyprávím kvůli dospělákům. Dospělí mají rádi čísla. Když jim budete vyprávět o novém kamarádovi, nezeptají se vás na to podstatné. Nikdo o nich neuslyšíte. Jaký má hlas? Na co se rád hraje? Má sbírku motýlů? Chtějí vědět jen, jak je starý, kolik má bratrů, kolik váží, jaký má jeho otec plat a věří, že jen tak ho poznají. Když řeknete dospělákům, viděl jsem krásný dům z červených cihel, s muškáty za okny a holubým hnízdem na střeše, nebudou z toho si ten dům představit, ale řekněte jim, viděl jsem dům za 100 000 franků a oni hned zavolí, ten musel být krásný. Stejně tak, když jim řeknete, malý princ byl skutečný, protože byl roztomilý, protože se smál a protože chtěl beránka. A kdo chce beránka, musí být skutečný. Pokrčí rameny a budou se k vám chovat jako k malým. Ale když jim řeknete, pocházel z asteroidu B612, tak je přesvědčíte a s otázkami vám dají pokoj. Prostě jsou takový. Víc o nich nemůžete chtít. Děti musí být k dospělákům velice schovývavé. Ovšem my, kdo rozumíme životu, se nějakým číslům můžeme vysmát.
Byl bych rád tohle vyprávění začal jako pohádku. Tak třeba. Bylo nebylo, žil kdysi malý princ na planetce jen o trochu větší než on sám. A tenhle malý princ potřeboval přítele. Nám, co rozumíme životu, by se to zdálo pravdivější. Ale zas nechci, aby se vám tahle knížka četla až příliš snadno. Pozbírat vzpomínky bylo dost bolestivé. Můj přítel i se svým beránkem odešel už před 6 lety. A když ho tady popisuji, pak proto, abych na něj nikdy nezapomněl. Je to smutné, když člověk zapomene na přítele. Ne každý přítele má. Také se nechci stát jedním z dospěláků, co se zajímají leda o čísla. I proto jsem si koupil balíček vodovek a pastelky. V mém věku není snadné začít znova kreslit. Tím spíše, že jsem naposled kreslil v 6 letech a to ještě jen otevřené a zavřené hroznýše. Budu se pochopitelně snažit portrétovat co nejvěrněji, ale nejsem si jistý, jestli mi to půjde. Některé kresby se podaří a jiné skoro vůbec. Často se mi pletou prsty, tu je ten malý princ. Moc velký, tam zase moc malý. Tak já už si nejsem jistý, co měl vlastně na sobě. Tak tápu a zkouším jedno či druhé. Nejčastěji se pletu v podrobnostech, které jsou nejdůležitější. Ale to mi musíte odpustit, můj malý přítel nevysvětloval. A jsem si myslel, že jsem jako on. Jenomže bohužel, já beránka přes krabici nevidím. Asi už jsem tak trochu taky dospělák. Asi jsem zestárnul. Kapitola 5. Každý den jsem se dozvěděl něco málo o jeho planetě. O tom, jak odešel, o jeho cestě, pomaličku, polehoučku, z mimoděčných poznámek. Asi 3. den jsem se dověděl o problému s baobaby. Vlastně zase díky beránkovi. Malý princ se na mě vážně zeptal, jako by o něčem hluboce pochyboval. Prosím tě, je pravda, že beránci okusují keře? Ano, je to tak. To jsem rád. Nechápal jsem, proč je tak podstatné, jestli beránci okusují keře, dokud malý princ nedodal. Tak to by mohly okusovat i baobaby. Vysvětlil jsem malému princi, že baobab není keř, ale strom, větší nežli kostelní věž, a že ani stádo slonů, kdyby se ho snad přivedl, by se s jediným baobabem neporadilo. Představa stáda slonů malého prince rozesmála. Museli by stát jeden na druhém, ale pak moudře poznamenal. Než vyroste, je i baobab malý. No, to ano, ale proč bys chtěl, aby tvůj beránek jedl malé baobaby? No, proč asi, odpověděl, jako by se jednalo o něco zjevného. A musel jsem se hodně snažit, než jsem sám pochopil podstatu problému. Jako na všech planetkách, i na planetě malého prince, byly užitečné rostliny a plevel. Ovšem také semena užitečných rostlin a plevele. Jenže semena nejsou vidět. Spíš si těší v zemi, dokud některé nenapadne začít klíčit. Tak pak se probudí a začne se jemně tlačit vzhůru ke slunci něžným malým výhonkem. Pokud je to semínko řetkvičky nebo růže, ať si roste po libosti. Za to plevel je třeba vytrhnout, jakmile ho rozpoznáme. A na planetě malého prince byla hrozná semena. Semena baobabů. Půda planety jimi byla přímo zamořena. A takový baobab, když si ho nevšimnete včas, no, pak už se ho nezbavíte. Zadusí celou planetu, provrtá je svými kořeny a pokud je planeta maličká, a baobab veliký, může ji úplně roztrhat. Je to věc kázně, řekl mi malý princ později. Jako se ráno umyješ, musíš očistit i planetu.
Musíš se přinutit pravidelně vytrhávat baobaby, jakmile je rozpoznáš od růží. Těm se hodně podobají, když jsou ještě maličké. Je to práce velice nudná, ale docela snadná. Jenom mi poradil, abych to radši zkusil nakreslit, aby si to děti lépe zapamatovaly. Jestli se někdy vydají na cesty, řekl mi, může jim to pomoct. Odkládat práci na poti někdy nevadí, ale z baobaby je to přímo katastrofa. Znal jsem planetu, na které bydlel lenoch. Zanedbal 3 stromky. Tak jsem tu planetu nakreslil, přesně jak mi říkal. Vážně nechci nikoho poučovat, to jen, že se toho o nebezpečí baobabů málo ví a že důsledky jejich zanedbání pro obyvatele asteroidů jsou tak vážné. Pro tentokrát udělám výjimku. Tak tedy, děti, dejte si pozor na baobaby. Doufám, přátelé, že vám ta kresba postačí jako varování před nebezpečím, v jehož blízkosti všichni žijeme, aniž bychom o něm věděli. Jestli jsem vás poučil, stálo to za tu námahu. Možná se zeptáte, proč v téhle knížce nejsou žádné obrázky tak majestátní jako ten z baobaby. Odpověď je jednoduchá. Snažil jsem se o ně, ale už mi to nešlo. Když jsem kreslil baobaby, hnálo mě vědomí nutnosti. Kapitola 6. Můj malý princ. Princi, pomaličku jsem začínal chápat tvůj malý smutný život. Dlouho si neznal jiné rozptýlení, než sledovat západ slunce. Tuhle novou drobnost jsem objevil 4. den ráno, když jsi mi řekl. Mám moc rád západy slunce. Pojď se podívat na západ slunce. Dobře, ale budeš muset počkat. Počkat na co? Až bude slunce zapadat. Chvíli si vypadal, jako by ti uletěly včely, ale pak se začal sám sobě smát a povídal. Když já mám pořád pocit, že jsem doma, no jistě, všichni vědí, že když je v Americe poledne, na Francii už se snáší soumrak. K sledování západu slunce mi tak stačilo umět se během minuty přesunout do Francie. Bohužel, Francie je tuze daleko. Za to na tvojí planetce ti stačilo si o pár kroků posunout židli. A díval se na červánky, kolikrát jen si chtěl. Jednou jsem viděl 44 západů slunce, dodal se po chvíli. Víš, když je člověku smutno, má západy slunce rád. Ten den, co jsi viděl 44 západů slunce, ti bylo také smutno? Malý princ neodpověděl. Kapitola 7. 5. den a stále díky Beránkovi jsem odhalil snad největší tajemství života malého prince. Zeptal se zpříma, bez úvodu, jako by o té otázce předtím dlouho děše přemýšlel. Když beránek okusuje keře, spase i květiny? Beránek spase, co mu jen zachutná. I květiny, co mají trny? Ano, i květiny, co mají trny. A k čemu tedy ty trny jsou? Nevěděl jsem a na to jsem měl plné ruce práce s uvolňováním jednoho až příliš utaženého šroubu. Byl jsem dost nervózní, protože závada na motoru se mi zdála čím dál závažnější a docházející zásoby pitné vody mě nutily myslet na nejhorší. A k čemu ty trny jsou? Když se malý princ jednou zeptal, nikdy na to otázku nezapomněl. Byl jsem vytočený tím nevytočitelným šroubem a tak jsem plácnul. Trny jsou k ničemu, kytky jsou jenom škodolibé. Ach, na chvíli stichl, ale pak se do mě nazlobeně opřel. Nevěřím ti, květiny jsou křehké, naivní, brání se jak jen mohou. Myslí si, že jejich trny jsou hrozivé. Neodpovídal jsem,
V tu chvíli mi hlavou běželo jen, jestli ten šroub nepovolím, urazím mu hlavičku kladivem. Malý princ se mi zase snažil vstoupit do myšlenek. Ty se vážně myslíš, že květiny... Ne, vůbec ne, vůbec nemyslím, jen jsem něco plácnul. Já myslím na důležité věci. Zíral na mě. Důležité věci. Viděl mě, kladivo v ruce a prsty černé kolomazí, skloněného nad čímsi, co mu připadalo ošklivé. Mluvíš jako dospělák. Trochu jsem se zastyděl. Malý princ nemilosrdně pokračoval. Všechno spleteš, všechno pomotáš. Byl vážně dost dohřátý. Pohodil ve větru zlatými kudrlinami. Znám planetu, kde žije karmínový pán. Nikdy nepřivonil ke květině. Nikdy se nedíval na hvězdy. Nikdy nikoho nemiloval. Nedělá nic, než je počítá. A celý den jen opakuje. Já jsem důležitý člověk. Já jsem důležitý člověk. Zrovna jako ty. Nafoukaný jako balon. Ale to snad ani není člověk, ale houba. Co? Houba. Malý princ byl vteky bledý jak stěna. Miliony let rosou květinám trny. I přesto se miliony let na těch květinách beránci pasou. Co pak není důležité se snažit pochopit, proč květinám stojí za to nechávat si růst trny, i když jim k ničemu nejsou? Co pak boj květin s beránky není důležitý? Co pak to není vážnější a důležitější než ty rovnice červeného pána? A pokud já sám znám květinu, jedinou na světě, která neexistuje nikde jinde než na mojí planetě, a kterou by můj beránek mohl jednoho krásného dne jen tak jedním vrzem zhltnout, aniž by věděl, co dělá, to snad není důležité? Začervenal se a po chvíli pokračoval. Když někdo miluje květinu, jedinečnou mezi všemi miliony hvězd, stačí mu ke štěstí, když se na ně podívá, říká si, tam někde jí má. A kdyby můj beránek spásl, bude to pro něj, jako by mu všechny hvězdy zasly. A to, že není důležité, víc už říct nemohl, propukl v prudký pláč. Setmělo se, odložil jsem nářadí a přitom se v duchu vysmíval svému kladivu. Tomu zadřenému šroubu, žízni i smrti. Když jsem na jedné planetě poblíž jiné hvězdy, na Zemi, na své planetě, musel jsem utěšit jednoho malého prince. Vzal jsem ho do náručí, kolébal jsem ho, šeptal jsem mu. Květina, kterou miluješ, je v bezpečí. Nakreslím beránkovi náhubek, nakreslím květině ohrádku. Nakreslí. Nevěděl jsem, co bych mu měl říkat. Připadal jsem si hrozně neohrabaně. Nevěděl jsem, jak k němu přistoupit, jak se k němu dostat. Je těžké vyznat se v slzavém údolí. Kapitola 8. O té květině jsem se toho záhy dozvěděl víc. Na planetě malého prince vždycky rostla jednoduchá kvíka, vybavená pár lístky, které nezabírala moc místa a nikomu nevadila. Z rána se objevila v trávě a s večerem uvadala. Až pak jednoho dne, odkud si přiletělo semeno a malý princ sledoval, jak z něj klíčí rostlinka, která se ostatním, které znal, vůbec nepodobala. Co kdyby to byl nový druh baobabu? Nicméně keřík záhy přestal růst a začal hnát do květu. Malý princ byl u toho, když na něm vyrašilo nezvykle velké poupě. Vycítil, že se tu připravuje malý zázrak, že se květina v pokojíčku z okvětních lístků dělá co nejkrásnější. A že jí to trvalo. Dlouho přemítala nad barvou. Pomalu se oblékala. Po jednom si připevňovala okvětní plátky, také nechtěla rozkvést pomačkaná jako vlčí mák. Chtěla se zjevit až v plné kráse. A ano,
měla laškovnou povahu. Její líčení a přípravy trvaly hodiny a dny, až nakonec jednoho rána, přesně při východu slunce, rozkvetla. A ačkoliv se tak dlouho a pečlivě chystala, okázale zívla. Ach, promiňte, právě jsem se probudila, omluvte mne. Jsem tak neupravená. Malý princ nedokázal skrýt obdiv. Vy jste tak krásná, že? Špitla květina. A zrodila jsem se spolu se sluncem. Malý princ si stěží mohl nevšimnout, že není dvakrát skromná, ale když ona byla tak dojemná. V tu hodinu se tuším snídá, dodala květina po chvíli. Jestli té dobroty a pamatoval jste na mne. Malý princ, celý tumpachový, se vydal hledat kone v čerstvé vody, aby květině vyhověl. Už tak záhy ho potrápila svou křehkou marnivostí, tak třeba jenom se malému princi pochlubila se svými čtyřmi trny. Kam se na mě přijdou tygři se všemi svými drápy? U mě na planetě žádní tygři nejsou, namítal malý princ. A i kdyby, tygři trávu nežerou. Já nejsem tráva, odpověděla květina nasládla. Odpusťte. Z tygru nemám strach, ale bojím se porivů větru. Udělal byste mi závětří? Bát se porivů větru? To je pro květinu holé neštěstí, řekl si malý princ. S touhle kytkou to nebude jednoduché. A večer mě přikrýte poklepem. Máte tu psí zimu. To je nešikovné, to tam u nás. Květina se zarazila. Přišla jako semeno. Co tam mohla, co vědět o ostatních světech? Zahanbena tím, že se nechala tak snadno nachytat při pokusu o jednoduchou lež. Dvakrát, třikrát zakašlala, aby nad malým princem získala převahu. To závětří. Kdybyste se mnou nemluvila, už toho tu měla. Ještě trochu noceně zakašlala, aby ji politoval. Proto u ní malý princ začal brzy pochybovat, ačkoliv měl nejlepší vůli mít jí rád. Bral si její bezvýznamná slova příliš k srdci a záhy z nich byl nešťastný. Neměl jsem jí poslouchat, přiznal mi jednoho dne. Květiny se nemají brát vážně. Jsou na dívání a na dýchání vůně. Ta moje zkrášlovala celou planetu, ale já se z toho nedokázal těšit. Ta historka z drápy, kterou mě tak znechutila, měla vzbudit mou pozornost. Ještě se mi svěřil. Tehdy jsem nedokázal něčemu porozumět. Neměl jsem dát na její slova, ale na to, co dělala. Dávala mi svou krásu a světlo. Nikdy jsem neměl odejít. Měl jsem poznat, že za chabými úskoky skrývá něhu. Květiny jsou plné rozporů a já byl tehdy moc mladý na to, abych dokázal milovat. Kapitola 9. Myslím, že cestoval pomocí divokých ptáků. Ráno, než odešel, celou planetu důkladně vypucoval. Pečlivě vymetl její černé sopky. Černé sopky byly na planetě 2. Výborně se hodily k ohřátí snídaně. Byla tam i jedna vyhaslá, ale jak se říká, jen nikdy neví. Tak vymetl i tu vyhaslou. Taková dobře vymetaná sopka hřeje tiše a pravidelně bez výbuchů. Výbuch sopky, to je jako když v komíně bouchnou saze. To jen my na zemi jsme moc malí na to, abychom se sami vymetali sopky. To proto s nimi máme tolik oplétaček. Malý princ také trochu pospotěle vytrhal poslední výhonky baobabů. Myslel si, že se už také nemusí vrátit. Tak mu všechny ty běžné domácí práce byly strašně milé. A když naposled vzal květinu a chystal se ji schovat pod poklop, zjistil, že má slzy na krajíčku. S Bohem!
řekl květině. Neodpověděla. S Bohem, zopakoval. Květina se odkašlala a nebylo to od rýmy. Byla jsem hloupá, řekla nakonec. Odpusť mi to a najdi své štěstí. Překvapilo ho, že mu nic nevyčítá. Zmateně se zastavil s poklopem v ruce na půl cesty. Nerozuměl tomu náhlému klidu. No ano, mám tě ráda, řekla mu květina. Sama si mohu za to, že jsi to neviděl. Teď už je to jedno, a ty jsi byl stejně hloupý jako já. Najdi své štěstí. A ten poklop nech být, už ho nechci. Ale vítr. Zas tak nasedlá nejsem. Noční vzduch mi udělá dobře. Jsem přece kytka, ale zvířata. Jestli se chci kochat motýly, musím snést pár housenek. Prý jsou velmi krásní. A i kdyby ne, kdo by tu se mnou byl, až ty budeš pryč. A velký zvířat se bát nemusím. Mám přece taky drápy. A bezelstně ukázala své čtyři trny. Pak dodala. Nepostávej tu tak, vadíme to. Jenom si řekla, že mě odpustíš, tak už jdi. To, že nechtěla, aby jich viděl plakat, byla to velice hrdá květinka. Kapitola 10. Asteroid Malého prince se nacházel poblíž asteroidů 325, 326, 327, 328, 329 a 330. Malý princ se tedy vydal na zkušenou mezi ně. Na prvním z nich bydlel král. Trůnil na jednoduchém, nicméně majestátním trůnu, oblečený do purpury a hermelínu. Vida, poddaný, zval král, když si všiml malého prince. Jak může vědět, kdo jsem, když mě vidí poprvé, divil se malý princ. Nevěděl, že králové vidí svět tuze jednoduše. Všichni jsou pro ně poddaní. Přišel blíž, ať na něj líp vidíme, nařídil mu král, nadšený, že má komu královat. Malý princ koukal, kam by se posadil, ale králův majestátní hermelín pokrýval celou planetku. Tak zůstal, kde byl, a že byl unavený zívu. Dvorský protokol nepřipouští zívání před zraky krále, řekl mu monarcha. Zakazujeme mu to. Nemohl jsem si pomoct, odpověděl zmateně malý princ. Mám za sebou dlouhou cestu, při které jsem ani nezahamouřil oka. Dobře, řekl král. Tak tedy přikazujeme, aby zíval. Je to už doba, co jsme naposled věděli někoho zívat. Zívání je pro nás zvláštnost. No tak, zíval, to je rozkaz. To mě vypášilo, už nemůžu, zrodil rozpaky malý princ. Hm, hm, odpověděl král. Tak tedy nařizujeme, aby někdy zíval a někdy. Deptal král trochu a zdál se rozladěný. Pro krále bylo nejdůležitější, aby byla uznávána jeho autorita. Nesnášel neposlušnost. Byl to absolutistický vládce. Ale protože to byl dobrý král, jeho rozkazy dávaly smysl. Kdybychom přikázali, říkal často, kdybychom přikázali generálovi, aby se změnil v albatrosa a on neposlechl, nebyla by to chyba generála, byla by to naše chyba. Mohl bych se posadit, optal se pokorně malý princ. Přikazujeme mu, aby se posadil. Odpověděl král a se vší vážností si přitáhl jeden cíp svého majestátního hermelínového pláště. Malý princ to nechápal. Planeta byla maličká. Komu není král vládne? Pane, řekl malý princ. Žádám vás o povolení zeptat se vás. Přikazujeme mu, aby se mě zeptal, pospíšil si král. Vaše výsosti, čemu vládnete? Všemu, odpověděl král docela jednoduše. Všemu? Král neukázalým gestem obsáhl planetku, ostatní planety a hvězdy.
Tomu všemu? Zeptal se malý princ. Tomu všemu, přikývl král. To proto, že to byl vládce jeden, nejen nad všemi, ale i nad vším. A hvězdy vás poslouchají? Jistěže, řekl mu král, poslouchají na slovo. Neposlušnost nepřipouštíme. Taková moc malého prince ohromala. Kdyby je měl on, mohl by za den stihnout ne 44, ale 66 nebo 100 nebo rovnou 200 západů slunce, aniž by si musel posunovat židli. A že mu bylo už trochu teskno po jeho malé opuštěné planetě. Odhodlal se poprosit krále o laskavost. Chtěl bych se podívat na západ slunce. Buďte tak laskav, přikažte slunce, aby zapadlo. Kdybychom přikázali generálovi, aby létal od květiny ke květině jako motýl, nebo aby napsal divadelní hru, nebo aby se změnil v albatrosa, a pokud by generál takový rozkaz neposlechl, co myslí, byla by to chyba jeho nebo naše? Vaše, špitl malý princ. Tak, musíme po každém chtít jen to, co může dát, pravil král. Autorita spočívá především rozumu. Když přikážeme lidem, aby se šli utopit do moře, tak se vzbouří. My ale můžeme trvat na plnění našich příkazů, protože jsou rozumné. A co můj západ slunce? Znovu se zeptal malý princ, který nikdy nenechal jednou položenou otázku bez odpovědi. Bude ho mít, zařídíme to, ale jakož umíme vládnout, počkáme, až pro něj nastanou výhodné podmínky. A to bude kdy? Zeptal se malý princ. Řekl král, koukej do velkého kalendáře. To bude už dnes večer 20 minut před 8. Uvidí, jak našim přáním bude vyhověno. Malý princ opět zívol. Bylo mu líto, že západ slunce neuvidí a také už se začíná nudit. Tak už nemám co dělat, řekl král. Odcházím. Neodcházel, odpověděl král, který byl tolik rád, že má komu vládnout. Neodcházel, udělal ho ministrem. Čeho? Třeba spravedlnosti. Ale tady není koho soudit. To se uvidí, řekl král. Už dlouho jsme nešli obhlédnout své království. Jsme moc starý, do kočátu není místo a chodit nás unavuje. Já už ho viděl, řekl malý princ a naklonil se, aby dohlédl i na druhou stranu planety. Tam také nikdo není. To bude soudit sám sebe, odpověděl král. Je mnohem těžší soudit sebe než druhé. Až dokáže posoudit sám sebe, bude skutečně moudrý. No, ale sám sebe mohu soudit kdekoliv, namítal malý princ. Proto nemusím žít tady, řekl král. Jsme si téměř jistí, že na naší planetě někde žije stará krysa. Slýcháme ji v noci. Mohl by soudit tuhle krysu. Čas od času ji odsoudit k smrti. Její život bude záviset na jeho spravedlnosti. Ale pokaždé by ji musel omilostnit. Nemůžeme si dovolit plýtvání. Máme jen jednu. Já bych ale nechtěl někoho odsuzovat k smrti a myslím, že už vážně půjdu, řekl malý princ. Ne, řekl král, ale malý princ už byl připravený a nechtěl dát starého monarchu trápit. Chcete-li vaše výsost, abych ji na slovo poslechl? Mohla by mi dát nějaký rozumný rozkaz. Třeba mi mohla rozkázat, ať za minutu odejdu. Podmínky jsou tomu, řekl bych, velmi příznivé. Král neříkal nic, malý princ chvíli váhal. Chcete-li vaše výsost, aby ji na slovo poslechl, mohla by mi dát nějaký rozumný rozkaz. Třeba by mi mohla rozkázat, ať za minutu odejdu. Podmínky jsou tomu, řekl bych, velmi příznivé. Král nic neříkal, malý princ chvíli váhal a pak se
vzdechem vydal na cestu. Bude můj vyslanec, zavolal za ním honem král. Tvářil se u toho velmi přísně. Dospěláci jsou dost divní, řekl se malý princ cestou k další planetce. Kapitola 11. Na druhé planetě bydlel Náfuka. Aha, Vida, přichází mě navštívit můj objevovatel, křičel Náfuka už z dálky, jak jen spatřil malého prince. Ano, Náfukové vidí všechny jako své objevovatele. Dobrý den, pozdravil malý princ. Vy máte ale divný klobouk. To mám na zdravení, odpověděl Náfuka. Abych mohl pozdravit ty, kdo mi tleskají. Jen je škoda, že tudy nikdo nikdy nechodí. Na co? Divil se malý princ, který ničemu nerozuměl. Plácej o sebe dlaněmi, poradil mu Náfuka. Malý princ o sebe plácal dlaněmi. Náfuka skromně pozvedl klobouk. Tohle je zábavnější než audience u krále, řekl se malý princ. A znovu začal tleskat. Náfuka znovu pozdravil, znovu nadzvedl klobouk. Asi tak po 5 minutách tahle jednotvárná hra malého prince omrzela. Co bych měl udělat, aby vám ten klobouk spadl? Ptal se. Ale Náfuka ho neslyšel. Náfukové jsou hluší ke všemu, kromě chvály. Obdivuješ mě dostatečně? Chtěl vědět Náfuka. Co znamená slovo obdivovat? Obdivovat, to je uznávat, že jsem nejkrásnější, že mám nejlepší šaty, že jsem nejbohatší a nejchytřejší na celé planetě. Ale vždyť jste na ní sám. Buď tak hodný a obdivuj mě i tak. Tak vás tady budu obdivovat, pokrčil rameny malý princ. Ale co vám to bude? A byl pryč. Dospěláci jsou skutečně hodně divní, řekl si cestou na další planetu. Kapitola 12. Na třetí planetě bydlel opilec. Tahle návštěva byla ze všech nejkratší, ale nejvíc malého prince rozesmutnila. Co děláš? Zeptal se opilce, kterého našel tiše sedět mezi hromádkou plných a hromádkou prázdných lahví. Opijím se, řekl opilec tutě. A proč se opíjíš? Chtěl vědět malý princ. Abych zapomněl, odpověděl opilec. Co chceš zapomenout? Vyzvídal malý princ, kterému ho najednou přišlo líto. Chceš zapomenout na svůj stud. Svěřil se opilec a hlava mu klesla na prsa. Za co se stydíš? Optal se malý princ. Chtěl mu nějak pomoct. Že se opijím. Dokončil opilec větu, po které se rozhostilo ticho. Malý princ, celý zmatený, odešel. Dospěláci jsou vážně hodně divní, řekl si po cestě k další planetě. Kapitola 13. Čtvrtá planeta patřila podnikateli. Ten byl tak zaneprázdněný, že když malý princ přišel, ani nezvedl hlavu. Dobrý den, pozdravil ho malý princ. Nahoří vám cigareta. 3 a 2 je 5, 5 a 7 je 12, 12 a 3 je 15. Dobrý den. 15 a 7 22, 22 a 6 28. Není čas jí zapálit. 26 a 5 je 31. Uf, takhle to je. Dohromady 501 milion. 622 tisíc. 730 a ještě jedna. 500 milionů čeho? Co? Ty jsi ještě tady? 501 milion. No jo, čeho? Mám tolik práce, já jsem důležitý člověk. Podružnosti mě nezajímají. 2 a 5, 7. 501 milion čeho? Opakoval malý princ, který nikdy nenechal jednou položenou otázku bez odpovědi. Podnikatel zvedl hlavu. Jen 3x za těch 54 let, co by tam na této planetě, se mě někdo opovážil vyrušit.
Poprvé chrouf, který před 22 lety přilétl Bůh ví odkud, vylozoval příšerný hluk a způsobil, že jsem se čtyřikrát přepočítal. Po druhé před 11 lety, když mě bralo revma. To protože necvičím. Nemám čas ani na procházku. Já jsem důležitý člověk. Po třetí, ty, takže říkal jsem 501 milion. Čeho? Podnikateli došlo, že se klidu jen tak nedočká. Těch malých věciček, co bývají vidět na obloze. Much? Ne, těch malých svítících věcí. Světlušek? Také ne, myslím si zlaté malé věcičky, o kterých sní povaleči. Ale já jsem důležitý člověk, já na ně nějaké snění nemám čas. Aha, hvězdy. Tak, hvězdy. A co dělat s 500 miliony hvězdami? S 501 622 731. Já jsem důležitý člověk a důležití lidé jsou přesní. No, a co s těmi hvězdami děláte? Co s nimi dělám? Ano. Co bych s nimi dělal? Patří mi. Vám patří hvězdy? Ano. Ale potkal jsem jednoho krále, co? Králu měst nepatří, ti jenom vládnou a to je rozdíl. A k čemu jsou vám ty hvězdy, když vám patří? Díky nim jsem bohatý. A k čemu je ti být bohatý? Abych si mohl koupit další hvězdy, pokud je někdo objeví. Vypadá to, řekl si malý princ, že tenhle dospělák uvažuje podobně jako ten opilec. I přesto se ale ptal dál. Jak je možné, aby vám patřily hvězdy? Komu by měly patřit? Odsekl nevrla podnikatel. Nevím, asi nikomu. Pak tedy patří mě, protože jsem si je zabral jako první. To stačí? Ale jistě, když najdeš diamant, který není ničí, je tvůj. Když objevíš neobydlený ostrov, je tvůj. Když ti něco jako prvního napadne, necháš si to patentovat a je to tvoje. A hvězdy patří mně, protože někoho přede mnou nenapadlo, že by měly patřit jemu. To je asi pravda, řekl si malý princ. A co s nimi děláte? Starám se o ně. Počítám je a přepočítávám, řekl podnikatel. Není to jednoduché, ale jsem důležitý člověk. Malému princi to ještě nestačilo. Šálu, která mi patří, si omotám kolem krku. Květinu, která mi patří, si mohu utrhnout a odnést. Vy si sotva odnesete hvězdy? To ne, můžu je dát do banky. Co to znamená? To znamená, že napíšu na papír, kolik hvězd mi patří a ten papír pak zavřu do trezoru na dva západy. To je všechno? Co více přát? To je zábavné, pomyslel si malý princ. Má to své kouzlo, ale nevypadá to moc důležitě. Malý princ měl na to, co je důležité, jiný názor než dospěláci. Svoji květinu, řekl jen. Denně zalévám, jednou týdně vymetám své sopky, dokonce i tu vyhaslou, je nikdy neví. Moje květina i moje sopky mě potřebují, ale k čemu vás potřebují hvězdy? Podnikatel otevřel pusu, ale než se konečně zmohl na odpověď, malý princ byl pryč. Dospěláci jsou vážně po všech stránkách podivní, řekl si po další cestě k další hvězdě. Kapitola 14. Pátá planeta byla velice zajímavá. Byla za všech nejmenší. Bylo na ní místo jen na plnou lampu a lampáře. Malý princ netušil, k čemu by tak mohla sloužit lampa s lampářem na planetě, na které není ani jeden dům a ani lidé. Ale nakonec si řekl. Dost možná je ten člověk podivný. Ale sotva může být podivnější než král, náfuka, podnikatel a opilec. Když nic jiného, jeho práce k něčemu je.
když lampou rozsvítí, jako by se zrodila hvězda nebo rozkvetla květina. A když ji zhasí, hvězda zhasíná a květina odkvétá. Je to krásné zaměstnání. A s tou krásou je také užitečné. Hned jak přistál na planetě, uctivě lampáře pozdravil. Dobrý den, proč zhasínáš tu lampu? To je můj pracovní úkol, řekl lampář. Dobrý den. Co je tvůj pracovní úkol? Hasnu tu svítilnu. Dobrý večer. A znovu ji rozsvítil. Ale proč jsi zrovna rozsvítil? To je můj pracovní úkol, řekl lampář. Nechápu, řekl malý princ. Není co chápat. Pracovní úkol je prostě pracovní úkol. Dobrý den. Zasl lampu a otřel si čelo červeně koskovaným kapesníkem. Je to mizerná práce. Bývala docela dobrá. Ráno jsem zhasínal a večer dosvěcel. Přes den jsem si mohl dělat, co jsem chtěl a v noci spát po libosti. A od té doby se tvůj pracovní úkol změnil? No, právě že nezměnil, řekl lampář. To je přesně to. Planeta se rok od roku točila čím dál rychleji a úkol se nezměnil. Takže, řekl malý princ. Takže teď, když se kolem své osy otočí za minutu, nemám kdy si odpočinout. Zhasínám a dosvěcuji každou minutu. To je divné. Tady den trvá minutu? Co je na tom divného? Už spolu mluvíme měsíc. Měsíc? Ano, 30 minut, 30 dnů. Dobrý večer. A rozsvítil lampu. Malý princ se na to díval a pocítil obdiv k lampáři. Tolik zodpovědnému ke svému poslání. Vzpomněl se na západy slunce, které dřív pronásledoval po posunování židle. Chtěl svému novému příteli pomoci. Víš, možná bych ti mohl poradit, jak se odpočinout, kdybys chtěl. To já chci pořád, řekl lampář. Konečně je možné být zodpovědný a líný zároveň. Malý princ pokračoval. Tvoje planetka je tak maličká, že ji obejdeš třemi kroky. Stačí ti ji tak pozvolna, abys na tebe pořád svítilo slunce. Prostě když si budeš chtít odpočinout, tak se půjdeš projít, budeš mít tak dlouhý den, jak jen budeš chtít. To je mi k čemu, řekl lampář. Já to všeho nejradši spím. To je tedy smůla, řekl malý princ. To je hod smůla, řekl lampář. Dobrý den. A zhasnul lampu. Na tohle člověka, řekl si malý princ, když se vydával na další cestu, na tohle člověka by se koukali z vrchu všichni ostatní. Král, náfuka, opilec i podnikatel. A přitom jako jediný z nich nepřijde směšný. Asi proto, že nemyslí je na sebe. Lítostivě si povzdechl. Tenhle jako jediný by se mohl stát mým přítelem. Ale jeho planeta je vážně moc malá. Pro dva na ní není místo. Sám sobě malý princ nechtěl přiznat, že mu bylo líto. Hlavně požehnání, kterého se na této planetě dostalo v podobě 1440 západů slunce za 24 hodin. Kapitola 15. Šestá planeta byla dobře 10x větší. Bydl na ní starý pán, co právě něco psal do obrovské knihy. Podívejme, objevitel, zvolal, když si malého prince všiml. Malý princ se posadil na okraj stolu a stěžka vydechl. Měl už za sebou takovou dálku. Odkud putuješ? Zeptal se o starý pán. Co je to za velkou knihu? Zeptal se malý princ. A co tu děláte? Jsem zeměpisec. Co je zeměpisec? Zeměpisec je učenec, který ví,
kde je které moře, která řeka, hora, město nebo poušť. To je zajímavé, řekl malý princ. Konečně normální povolání. A rozhlédl se po učeněvě planetě. Žádná, kterou kdy viděl, nebyla tak majestátní. Vaše planeta je moc krásná. Jsou na ní nějaká moře? Co já vím, řekl země pisec. Ach, malého prince to odpověď zklamala. A co hory? Nemám tušení, řekl země pisec. A co města, řeky a pouště? Inu, jak to mám vědět, řekl země pisec. Jste přece zeměpisec. To ano, řekl zeměpisec. Ale nejsem objevitel. Ani žádného nemám k dispozici. Zeměpisy nejsou od toho, aby sami počítali města, řeky, hory, moře, oceány a pouště. Neopustí ani svoji pracovnu, na jaké trajdání po světě jsou moc důležití. Ale když je přijde navštívit objevitel, vyslechnou ho a to podstatné z jeho vzpomínek zaznamenají. A pokud ty vzpomínky nějakého objevitele vypadají příliš zajímavě, zeměpisec musí přezkoumat, zda je objevitel důvěryhodný. Kvůli čemu? Inu, objevitel, který by záměrně lhal, by mohl snadno napáchat v zeměpisných atlasech hotovou katastrofu. Stejně tak objevitel, který by moc pil. Kvůli čemu? Zeptal se malý princ. Inu, v opilosti vidí člověk dvojma. Zeměpisec by tak zaznamenal dvě hory na místě, kde jenom jedna. Znám pána, řekl malý princ, který by nebyl dobrým objevitelem. To je pravděpodobné, Inu. A když se ukáže, že se objeviteli dá věřit, ještě třeba jeho objev ověřit. Jdete se tam podívat? Ne, to by bylo moc složité, ale chci, aby mi objevitel svá tvrzení něčím podložil. Kdyby se třeba jednal o objev velehory, chtěl bych, aby mi z ní přinesl nějaké velké kameny. Zeměpisec se zarazil. Ty přece přicházíš daleka. Ty jsi objevitel. Popiš mi svoji planetu. Zeměpisec otevřel zápisník a ořezal si tušku. Vyprávění objevitelů se zapisují tuškou, inkoustem se obtáhnou, až když objevitel předloží důkazy. Takže? Vyzvídal zeměpisec. No, řekl malý princ, u mě toho není moc zajímavého. Je tam všechno maličké. Mám tři sopky, dvě činné a jednu vyhaslou. Ale jeden nikdy neví. Jeden nikdy neví. Řekl zeměpisec. Také mám květinu. O květiny se nezajímám, řekl zeměpisec. Ale proč? Ty jsou krásné. Protože květiny jsou pomíjivé. Co to znamená? Pomíjivé? Atlasy, řekl zeměpisec, jsou ze všech nich nejdůležitější. Vždycky se budou hodit. A téměř se nestává, aby se někam přesunula hora, nebo aby vyschlo moře. Do atlasů se zapisuje to, co je věčné. Ale vyhaslá sopka se přece také může probudit, namítl malý princ. Co znamená pomíjivý? Nám je jedno, jestli je sopka činná nebo ne, řekl zeměpisec. Podstatné je, že stojí na svém místě a to místo, že se nemění. Co znamená pomíjivý? Znovu se zeptal malý princ, který nikdy nenechal jednou položenou otázku bez odpovědi. To znamená něco, co v dohledné době přestane existovat. Moje květina v dohledné době přestane existovat? Samozřejmě. Moje květina je pomíjivá, řekl se malý princ. A před světem ji chrání jen její čtyři trny. A já ji tam nechal samotnou. Tehdy poprvé zalitoval, ale brzy se schopil. Kam byste mi poradil, abych šel dál? Zeptal se.
Na planetu Zemi, odpověděl zeměpisec. Má dobrou pověst. A to už byl malý princ pryč, ztracený v myšlenkách na svou květinu. Kapitola 16. Sedmá v řadě byla tedy planeta Země. Země není ledajaká planeta. Napočítal jsem na ní 111 králů. Samozřejmě včetně králů černošských. 7 000 zeměpisců, 900 000 podnikatelů, 7,5 milionu opilců, 311 milionů náfuků a dohromady přinejmenším 2 miliardy dospěláků. Abyste si lépe představili, jak je Země veliká, vězte, že před zavedením elektriky byla k osvětlení všech 6 kontinentů potřeba hotová armáda 462 511 lampářů. Při pohledu z dálky to vypadalo nádherně. Pohyby téhle armády byly sehrané jako při baletu nebo při opeře. Nejdřív nastoupil na scénu lampáře z Nového Zélandu a Austrálie. Jen co rozsvítil své lampy, šli spát. V tu chvíli přišli na řadu lampáři z Číny a Sibiře. Když se ti ztratili mezi kulisami, už byly na scéně lampáři z Ruska a z Indie. Po nich ti z Afriky a Evropy, po nich ti z Jižní Ameriky a ti ze Severní Ameriky. A nikdy si nespletli pořadí. Bylo to obrovské. Jen lampář jediné svítil na severním pólu a jeho druh ve zbraně na jižním pólu vedli zahálčivý a bezstarostný život, protože pracovali všeho všudy dvakrát do roka. Kapitola 17. Je snadné trochu zalhat, když se člověk snaží udělat dojem. To, co jsem říkal o lampářích, nebylo úplně pravda. Ty, kdo naši planetu neznají, bych tím mohl zmást. Lidé na Zemi nezabírají tolik místa. Kdyby se ty 2 miliardy lidi byly ochotny trochu zmačkat, jako na nějakém shromáždění, docela dobře by se vešly na prostranství dlouhé a široké po 20 milích. Celé lidstvo by se dalo namačkat na jediný ostrov v Pacifiku. Dospěláci vám to pochopitelně nebudou věřit. Mají pocit, že potřebují spoustu místa. Přijdou si vele důležití jako baobaby. Poraďte jim, ať si to spočítají. Bude se jim to líbit. Zbožňují práci s čísly. Ale vy s tím nesmyslem nestrácejte čas. Jestli mi důvěřujete, je to zbytečné. Když se malý princ konečně dostal na zemi, překvapilo ho, že nikoho nevidí. Už se začínal bát, že na té planetě zabloudil. Když si všiml, že se v písku pohnul prstýnek barvy měsíce. Krásná noc, zkusil to malý princ. Krásná noc, odvětil had. Na kterou planetu jsem se to dostal, zeptal se malý princ. Na zemi, do Afriky, odpověděl had. Aha, a to na zemi nikdo není? Tady jsi na poušti a v pouštích nikoho nepotkáš. Země je veliká, řekl had. Malý princ se usadil na skalku a zvedl oči k obloze. Zajímalo by mě, řekl, jestli hvězdy tak září proto, aby jednou každý našel tu svoji. Podívej se na moji planetu, je přímo nad námi, ale tak daleko. Je krásná, řekl had. Kde se tu vzal? Nemohl jsem víc jednou květinou, řekl malý princ. Ach, řekl had, mlčeli. Kde jsou všichni? Ozval se nakonec malý princ. V pouště si jeden přijde osamělý. To často i mezi lidmi, odtušil had. Malý princ se na něj zkoumavě podíval. Ty jsi ale divné zvíře, řekl nakonec. Tenký jako prst. Ale má větší moc než prst krále, zasyčel had.
Malý princ se tomu pousmál. Jakou ty můžeš mít moc? Nemáš ani nohy. Co to bys dokázal jenom cestovat? Můžu tě odnést dál, než sebe lepší člun, řekl had. Otočil se malému princi kolem kotníku jako zlatý náramek. Koho se dotknu, toho vrátím do země, z níž pochází, řekl ještě. Ale ty jsi čistý a pochází z hvězd. Malý princ neodpověděl. Jsi příliš křehký pro tuhle živovou zemi. Skoro je mi tě líto. Třeba ti jednou pomohu, až se ti bude moc stýskat po tvé planetě. Pak? Dobře, já ti rozumím, řekl malý princ. Ale proč mluvíš v hádankách? Pro mě je jasnou řečí, řekl had. Znovu se odmlčili. Kapitola 18. Malý princ šel pouští a potkal jen jednu květinu. Měla 3 okvětní lístky a byla taková nějaká. Dobrý den, řekl malý princ. Dobrý den, řekla květina. Kde jsou lidé? Zeptal se slušně malý princ. Květina za celý svůj život viděla jen jednou kolem projít karavanu. Lidé, jich asi tak 6, 7, už je to dávno, co tu byli. Ale kdo ví, kde je jim konec, kam je vítr zavál. S lidmi je ta potíž, že nemají kořeny. S Bohem, špitl malý princ. S Bohem, řekla květina. Kapitola 19. Malý princ vystoupil na vrchol vysoké hory. Jediné hory, které dřív znal, byly jeho 3 sopky, které mu sahaly po kolena. Tu vyhaslou používal jako sedátko. Z takhle vysokánské hory, řekl si, určitě spatřím celou planetu a všechny lidi na ní. Ale nespatřil nic, jen ostré hřbety skal. Dobrý den, řekl do větru. Dobrý den, den, opakovala ozvěna. Kdo jsi? Řekl malý princ. Kdo jsi? Jsi, opakovala ozvěna. Buďme přátelé, jsem tak sám, zavolal malý princ. Jsem tak sám, opakovala ozvěna. To je divná planeta, řekl se malý princ. Je celá vyprahlá a pichlavá a slaná, ale lidé nemají vlastní hlavu, jen opakují, co si jim řekne. To má květina, mluvila vždycky první. Kapitola 20. Ale stalo se, že po dlouhé cestě pískem, kamením a sněhem malý princ našel skutečnou cestu. A cesty vedou vždycky k lidem. Dobrý den, řekl. Stál u zahrady plné růžových keřů. Dobrý den, řekly květiny. Malý princ na ně zíral, všechny vypadly jako jeho květina. Kdo jste? Zeptal se celý tům pachový. Jsme růže, řekly růže. Aha, špitl malý princ. A najednou byl hrozně nešťastný. Jeho květina mu tvrdila, že je jediná svého druhu a tady je v jedné zahradě 5 000 dočista stejných. Kdyby tohle viděla, byla by to celá špatná, řekl si. Hrozně mi kašlala a přestírala by, že umře, jen aby se necítila trapně. A já bych se musel tvářit, že to beru vážně. Vždyť jinak by radši skutečně umřela, jen aby mě taky pokořila. Pak si ještě řekl. Připadal jsem si bohatý s jedinečnou květinou. A potom jsem měl jen růži. Jakých jsou stovky? Ta a mé 3 sopky po kolena, ve kterých jedna možná už navždy vyhasla. To se mě neudělá moc velkého prince. Lehl se do trávy a plakal. Kde se vzala, tu se vzala liška. Kapitola 21. Kde se vzala, tu se vzala liška. Dobrý den,
pozdravila malého prince. Dobrý den, dohledal se malý princ a pozdravil, i když nikoho neviděl. Jsem tady, pod jabloní, řekl ten hlas. Kdo jsi? Zeptal se malý princ. Jsi moc hezká. Jsem Liška, řekla Liška. Pojď si se mnou hrát, řekl malý princ. Je mi moc smutno. Nemůžu si s tebou hrát, řekla Liška. Nejsem ochočená. Promiň, špitl malý princ. Na chvilku se zamyslel. Co znamená ochočená? Ty nebudeš odsud, usoudila Liška. Co tu děláš? Hledám lidi, řekl malý princ. Co znamená ochočená? Lidé mají pušky a loví, řekla Liška. Je to ostudné. Také pěstují slepice, navíc je neužije. Hledáš tam slepice? Ne, řekl malý princ. Hledám přátele. Co to znamená ochočená? To už si málo kdo pamatuje. Ochočit, to znamená vytvořit mezi sebou pouto. Vytvořit pouto? No ano, řekla Liška. Teď v tobě vidím jen malého chlapce, stejného jako 100 000 jiných. A nejsem k ničemu. A já tobě také k ničemu nejsem. Jsem pro tebe jen jedna ze 100 000 Lišek. Pokud si mě ochočíš, jednou budeme potřebovat jeden druhého. Ty pro mě budeš jedinečným a já pro tebe také budu jedinečnou. Myslím, že chápu, řekl malý princ. Jedna květina. Myslím, že si mě ochočila. Co by ne, řekl Liška. Na zemi se může stát lecos. Ale není na zemi, řekl malý princ. Liška se podívala velmi zaujatě. Na jiné planetě? Ano. Jsou na té planetě lovci? Ne. Vida, tak to mě zajímá. A jsou na ní slepice? Také ne. Všechno má své mouchy, povzdechla se Liška. Po chvíli se vrátila k původnímu tématu. Vedu jednotvárný život. Já lovím slepice, lidé loví mě. Všechny slepice jsou stejné a všichni lidé jsou stejní. Už mě to trochu nudí. Ale pokud si mě ochočíš, můj život se tím prozáří. Poznám zvuk kroků, který bude jiný než všechny ostatní. Ostatní mě přimějí schovat se do nory, ale tvoje mě vylákají na povrch, jako by hudba hrála kranci. A podívej, vidíš to pšeničné pole? Nejím chléb, obilí pro mě nic neznamená. Stéba a klasy mi nic nepřipomenou. A to je smutné, ale ty máš zlaté vlasy. Pokud si mě ochočíš, bude to nádherné. Plátnoucí pšenice mi tě připomenou. Zamiluji si ševelení větru mezi klasy. Liška zmlkla a dlouze se na malého prince zadívala. Ochoč si mě, prosím, řekla. Rád bych, řekl malý princ, ale nemám moc času. Musím vidět spoustu věcí a potkat spoustu přátel. Co jsi neochočil, to neznáš, řekla Liška. Lidé už nemají čas něco poznávat. Kupují si hotové zboží u obchodníků, ale přátelství si nikdy nekoupíš. Lidé už nevědí, co je to přátelství. Jestli chceš přítele, ochoč si mne. Jak se to dělá? Řekl malý princ. Musíš být trpělivý, řekla Liška. Sedneš si do trávy, kus ode mne, asi jako si teď. Budu tě sledovat koutem oka a ty neřekneš nic. Kdo mluví, snad to něco řekne špatně. A každý den tě nechám sedět o něco blíž. Druhý den malý princ přišel znovu. Bylo by lepší, kdybys přišel ve stejnou dobu, řekla Liška. Pokud bys chodil, řekněme, ve 4 odpoledne, už o 3 mi bude veselej. Jak bude blíže 4, budu čím dál natěšenější a konečně ve 4 budu netrpělivá a nervózní.
Poznám cenu štěstí. Pokud budeš chodit po každé jindy, nebudu vědět, kdy připravit své srdce na tvoji návštěvu. Je dobré mít svůj řád. Co je to řád? Chtěl vědět malý princ. To už také skoro nikdo neví, řekla Liška. Řád je to, co činí jednu hodinu odlišnou od jiné hodiny. Jeden den od druhého dne. Tak třeba moji lovci. Vždycky ve čtvrtek si jdou do vesnice zatancovat s děvčaty. Proto je čtvrtek krásný den. Můžu se odvážit skoro až na vinici. Kdyby lovci tancovali, jak by je zrovna napadlo, všechny dny by pro mě byly stejné. Žádný z nich by nebyl sváteční. Tak si malý princ Lišku ochočil a časem se přiblížila chvíle loučení. Budu plakat, řekla Liška. Můžeš si za to sama, řekl malý princ. Já ti nechtěl ani trochu ublížit. To ty si chtěla, ať se tě ochočím. Teď já vím, řekla Liška. Ale budeš plakat, řekl malý princ. Ano, budu plakat. Tak k čemu ti to bylo? Bylo mi to k tomu, řekla Liška, že teď už si na tebe vždycky vzpomenu, až uvidím zlátnou pšenici. Ještě dodala. Vrať se za růžemi, jdi, abys viděl, proč je ta tvoje jedinečná. Pak přijď zpátky, dáš mi s Bohem a já ti na oplátku řeknu tajemství. Tak se malý princ vrátil za růžemi. Žádná z vás se nepodobá mé růži. Nejste nic, řekl. Žádná z vás si nikoho neochočila. Žádnou z vás si nikdo neochočil. Moje Liška taky byla taková. Byla jedna mezi 100 000. Ale teď je z ní má přítelkyně. Na celém světě jedinečná. Růže vypadaly zaraženě. Jak jste krásné, tak jste prázdné, řekl ještě malý princ. Sotva by pro vás někdo chtěl umírat. Jistě, náhodnému kolem jdoucímu by i moje růže připadala stejná jako vy. Ale ona je pro mě víc, než vy všechny dohromady. Protože to jej jsem zaléval, protože právě jej jsem schoval pod poklop a udělal je závětří. Protože z ní jsem uzbíral housenky až na 2 nebo 3, ze kterých budou motýly. Protože jsem ji poslouchal, i její nářky, i její vychloubání, i když jí párkrát došla slova, protože je to moje růže. A vrátil se za Liškou. S Bohem, řekl. S Bohem, řekla Liška. Tady je moje tajemství. Je strašně jednoduché. Kdo chce doopravdy vidět, musí se dívat srdcem. To, co je skutečně důležité, oči nevidí. To, co je důležité, oči nevidí, opakoval malý princ, aby to nezapomněl. Tvá růže je jedinečná kvůli času, kdy jsi byl jen s ní. Má růže je tak důležitá kvůli času, šeptal si malý princ, aby si to zapamatoval. Lidé už na to zapomněli, řekla Liška, ale ty tuhle pravdu zapomenout nesmíš. Jsi zavázaný těm, které jsi ochočil. Máš závazek ke své růži. Mám závazek ke své růži, opakoval malý princ, aby nezapomněl. Kapitola 22. Dobrý den, řekl malý princ. Dobrý den, řekl výhebkář. Co děláš? Zeptal se malý princ. Po tisícovkách třídím lidi, kteří někam jdou, odpověděl výhebkář. Odbavuju vlaky, na které jsou naložení, některé posílám doleva, některé doprava. Výhebkářův domek osvětlil záblesk a roztrásno hromové dunění. To, jak se mu pod okny přehnul hartusící rychlík.
Jako by je někdo honil, řekl malý princ. Za čím jedou? Na co nesedání Mašinfírovi? Pokrčil rameny výhybka. A zase Hartu sedí a světlo rychlíku. Tentokrát v opačném směru. To už jedou zpátky? Zajímal se malý princ. To nejsou tam ti, nadechl se výhybkář. Tihle je střídají. Tam, kde byly, se jim nelíbilo? Komu se líbí tam, kde zrovna je? Řekl výhybkář. A hmot a chvění a třetí rychlík na chvíli osvětlil domek. Tihle jedou za těmi prvními? Chtěl vědět malý princ. Nejedou za něčím, otušil výhybkář. Poklembávají ve svých kupe, nebo zívají. Hleda děti se koukají z oken. Nos přilepený na okno. To proto, že hleda děti vědí, co chtějí, špetl malý princ. A dlouho je zabaví hadrová palenka, vydrží si s ní hrát tak dlouho, až se pro ně stane důležitou. A když jim je berou, začnou plakat. Mají štěstí, řekl výhybkář. Kapitola 23. Dobrý den, řekl malý princ. Dobrý den, řekl prodavač. Prodával nové, převratné a dokonalé tablety proti žízni. Začalo pouknout jednu týdně a člověk už nemusel vůbec pít. K čemu je to dobré prodávat? Řekl malý princ. Ušetří se tím fůra času, usmál se prodavač. Vědci zjistili, že pití zabírá v průměru 53 minut týdně. A co lidé s těmi 53 minutami týdně dělají? To už je jejich věc. Mít já těch 53 minut navíc, řekl se malý princ. Šel bych pomaličku ke studánce. Kapitola 24. Byli jsme na pouši už 8. den. Když jsem poslouchal o setkání s prodavačem, zjistil jsem, že už jsem vypil své zásoby vody do dne. Víš, řekl jsem malému princi, hezky se mi to tvoje vzpomínání poslouchá, ale letadlo mi ještě nefunguje, a vzhledem k tomu, že už není ani co pít, ani netušíš, jak moc by mě pomohlo. Potěšilo moc se taky projít ke studánce. Liška říkala, človíčku, lišku nech plavat. Proč? Protože umřeme žízní. Jakoby nerozuměl, o čem přemýšlím, odpověděl. Je dobré mít přítele, i kdybys měl umřít. Já jsem třeba moc rád, že jsem měl přítelkyni lišku. Nedochází mu, jak špatně na tom je, řekl jsem si. Nemá nikdy hlad ani žízeň. Stačí mu trocha slunečního světu. Podíval se na mě a odpověděl, jako by věděl, co si myslím. Také mám žízeň. Pojď hledat studnu. Unaveně se mávl rukou, jako by snad mělo smysl jen tak v širé poušti hledat studnu. Ale stejně jsme se dali na pochod. Po pár hodinách chůze v tichu padla noc a začaly být vidět hvězdy. Žoural jsem na ně jako ve snu. Jak mě kvůli žízni rozpalovala horečka, v hlavě se mi omýmala slova malého prince. Tak ty taky někdy potřebuješ pít? Zeptal jsem se ho. A tu otázku mi neodpověděl. Řekl prostě, voda tiší nejen žízeň. Nevěděl jsem, jak se to mám přebrat, ale sklapl jsem. Už jsem dokázal poznat, kdy nemá cenu vyzvídat. Byl unavený, posadil se. Já se sedl vedle něj a po chvilce ticho povídá. Hvězdy jsou krásné díky jediné květině, kterou mezi nimi neuvidíš. No jo, přiděkal jsem a sledoval, jak se světlo měsíce odráží od písku. A pouště krásná, dodal. Bylo to tak, vždycky jsem měl poušť rád. Sednete si na písečnou dunu. Nic nevidíte a nic neslyšíte. A přece je to ticho, čeho se plné. Poušť je tak krásná,
řekl malý princ, protože v sobě někde ukrývá studnu. Překvapilo mě, že najednou chápu to temné jiskření písku. Když jsem byl ještě kluk, bydlel jsme ve starém baráku, o kterém se říkalo, že je v něm někde schovaná truhla s pokladem. Samozřejmě nikdy ji nikdo nenašel a snad ani nehledal, ale ten dům měl díky té povídačce zvláštní kouzlo. Jakoby na srdci schovával tajemství. Máš pravdu, řekl jsem malému princi. Ať jde o dům, hvězdy nebo poušť, to, co jim dává jejich kouzlo, oči nevidí. Těší mě, že se shodneš s mojí liškou, řekl. Když malý princ usnul, vzal jsem ho do náručí a zase se vydal na cestu. Byl jsem dojatý, jako bych nesl křehkou svátost. Jakoby na zemi nebylo nic křehčího. Světlo měsíce se odráželo od jeho bledého čela. Zavřených očí, pramínku vlasů rozechvívaných vánkem. A říkal jsem si, to, co vidím, je jenom skořápka. To opravdu důležité je uvnitř. Jak se mu po otevřené rtíky stáčely do úsměvu, řekl jsem si ještě. To, co mě na tom malém spáči tolik dojímá, je jeho věrnost jediné květině, jako by v něm vzpomínka na tu květinu svítila jako plamen v lucerně, i když spí. A v tu chvíli mi přišel ještě křehčí. Lucerny je třeba chránit, teď je můžeme zasít jediným závanem větru. Tak jsem šel dál a nad ránem jsem našel studnu. Kapitola 25. Než se lidé naskládají do rychlíku, řekl se malý princ, zapomenou, za čím vlastně jeli. Tak se ohlížejí a vrací pořád dokola. Nemá to cenu, dodal. Studna, u které jsme stáli, nevypadala sahársky. Sahárské studně jsou obyčejně jen hloubené díry v písku. Tohle by se vyjímalo spíš někde na návsi, ale široko daleko nebyla žádná vesnice. Až jsem měl pocit, že je to jen převod. Zdá se mi, že je připravená, jako by to na nás čekala, řekl jsem malému princi. Rumpál, okov, lano. Zasmál se, pohrál se s rumpálem, dotkl se lana. Rumpál zavrzal, jako zavrzá stará korouhvička pod dlouhém bezvětří. Slyšíš, řekl malý princ, probouzíme studnu a ona si zpívá. Nechtěl jsem, aby se strhal. Nech to na mě, řekl jsem mu. Na tebe je rumpál těžký. Pomalu jsem zvedal okov až kolním okraj k skruže. Pečlivě ho usadil na bednění. V uších mi ještě znělo pospěvování rumpálu a v pořád ještě rozechvělé hranině vody v okovu se odráželo slunce. Žízním po téhle vodě, zaprosil malý princ. Dej mi z ní napít. A já pochopil, co celou dobu hledal. Spustil jsem mu oko v kertům. Byl se zavřenýma očima. Líbezně a pokojně. Jakoby přijímal svátost. Však to také nebyla jen tak nějaká voda. Zrodila se schůze pod hvězdami, ve zpěvu rumpálu a z potu mých paží. Sležila srdce, aby pookřálo. Byla jako dárek, jako když jsem byl ještě kluk a varhany půlnoční mše, světla na stromečku a štěstí v úsměvech druhých. To všechno dávalo vánočnímu dárku, který jsem dostal v malém svatozář. Ti tvoji lidé pěstují 5000 růží v jedné zahradě, ale nevědí, co hledají, řekl malý princ. Nehledají, odvětil jsem. A přitom všechno, po čem by mohli toužit, se najít v jediné růži nebo v kapce vody. Asi tak, odpověděl jsem.
Oči to neuvidí, musíš hledat srdcem, dodal malý princ. Pil jsem a dýchal. Na svítání barva písku v poušti hraje do medova. Radoval jsem se i z té barvy, protože žádné štěstí dlouho nevydrží. Je třeba, abys dodržel slib, řekl vážně malý princ a sedl se proti mě. Jaký slib? Teď víš, na obek pro beránka. Mám závazek k své růži. Vytáhl jsem z kapsy skicák. Malý princ do něj nahlédl a smál se. Tvoje baobaby vypadají trochu jako zelí. Ach, a já byl na ně tak hrdý. A ta liška, její uši vypadají spíš jako rohy a jsou moc dlouhé. A znovu se smál. To není fér, človíčku, teď přece víš, že umím kreslit leda tak zavřené a otevřené hroznýše. Teď to nevadí, řekl. Děti už budou vědět. Tak jsem mu nakreslil náhubek a srdce se mi svíralo, když jsem mu ho dával. Neřekl jsi mi, co budeš dělat dál? Neodpověděl, řekl jen. Víš, jak jsem spadl na zem, zítra to bude rok. Pak po chvilce ticha dodal. Spadl jsem kousek odtud a zarděl se. Na tu chvilku, jakoby mi po druhé po zádech přeběhl podivný mráz. Aniž bych tušil proč, přesto jsem se zeptal. Takže to není jen tak, že když jsme se před 8 dny potkali, tak jsi to o samotě někam štrádoval na 1000 mil od obydlených krajů. Chtěl se svrátit k místu, odkud se spadnul. Znovu se zarděl. Kvůli tomu výročí, dodal jsem váhavě. Malý princ se znovu zarděl. Nikdy mi na otázky neodpovídal. Ale mlčený a ruměnec ve tváři znamená souhlas, ne? Bojím se, řekl jsem mu. Ty teď hlavně musíš pracovat, odpověděl mi. Musíš se vrátit ke svému stroji. Já tu na tebe počkám, jestli se zítra večer vrátíš. Moc mě tím neuklidil. Vzpomněl jsem se na Lišku. Tak stává, že jeden pláče, když už se nechá ochočit. Kapitola 26. Vedle studny stály zbytky staré zdi. Když jsem se na zítří k večeru vracel, viděl jsem z dálky, jak na ní malý princ sedí a klátí nohama. Slyšel jsem ho i říkat. Co pak si nevzpomínáš? Přesně tady to nebylo. Musel mu někdo odpovědět, protože zvolal. Ale ano, je to správný den, ale špatné místo. Namířil jsem si to ke zdi a přidal do kroku. Pořád jsem někoho jiného neviděl, ani neslyšel. Jen malého prince, jak říká. Přesně tak, poznáš, kde začíná má soba v písku. Stačí, abys tam počkal. Dnes v noci přijdu. Už jsem byl od zdi 20 metrů a pořád jsem nikoho neviděl. Malý princ ještě řekl po chvíli ticha. Máš dobrý jet? Nebude mě to bolet dlouho? Už jsem skoro běžel. Srdce sevřené, ale pořád jsem nic nechápal. Konečně mě napadlo podívat se k úpatí zdi a vyskočil jsem. Byl tam jeden z těch smrtelně jedovatých pouštních hadů, co vás během 30 vteřin sfouknul jako svíčku a spínal se proti malému princi. Rozběhl jsem se, jenže jak jsem se snažil zaběhnout co nejrychleji z kapsy větrného pistoli, dělal jsem moc hluku. Had mě uslyšel a sjel do písku, jako když přestává tryskat gejzír. A bez zespěchu se ztratil mezi kameny. Trochu to kovově zašustilo. Když jsem doběhl přesně ve chvíli, kdy malý princ skákal dolů. Přistál mi v náručí. Můj malý človíček, bledý jak stěna.
Co je mi tohle za novoty, mluvit s hady? Sundal jsem mu jeho věčný zlatistý nákrčník. Navlčil jsem mu spánky a dal mu pít. A v tu chvíli jsem si netroufal ptát se ho na cokoliv dalšího. Vážně se na mě díval. Objímal můj krk svýma ručkama. Cítil jsem jeho srdce. Bylo jako srdce umírajícího ptáka, raněného ranou z brokovnice. Jsem rád, že si přišel na to, co bylo s tvým strojem, řekl mi. Budeš se moct také vrátit domů. Jak to víš? Teprve jsem mu chtěl říct, že navzdory všem očekáváním se mi konečně podařilo letadlo spravit. Já se zítra také vrátím domů. A pak posmutnile. Je to mnohem dál, je to mnohem těžší. Bylo mi jasné, že se děje něco podivného. Sevřel jsem ho v náručí jako malé děcko a přece se mi zdálo, jako by se mi vysmekával do propasti a já ho nedokázal zadržet. Jeho pohled byl vážný a ztracený v nesmírné dálce. Mám tvého beránka a krabeci na beránka a tvůj náhubek. Smutně se pousmál. Už jsem čekal dost dlouho. Cítil jsem, že už začíná být ve své kůži. Slovíčku, ty se zbál. Kdyby se nebál, ale on se zasmál. Dnes v noci se budu bát ještě mnohem víc. A znovu mi přeběhl po zádech mráz a pocit nenávratna. Došlo mi, že neunesu ani pomyšlení na to, že už dnes uslyším jeho smích. Ten smích byl mým malým pramenem v poušti. Človíčku, ještě ti někdy chci slyšet se smát. Dnes v noci to bude rok, řekl malý princ. A moje hvězda bude přesně nad místem, kde jsem loni spadl. Človíčku, řekni mi, to s tím hadem a schůzkou pod tvou hvězdou, že je to jen zlý sen. Neodpověděl mi. Jíst do toho řekl, to, co je podstatné, oči nevidí. Já vím. Stejné je to s mou růží. Když máš rád květinu, která je na nějaké vzdálené padece, tvoje noc je krásná. Rád bloudíš očima mezi hvězdami. Každá hvězda jako by byla růží. Já vím. Stejné je to s vodou. Ta, kterou jsi mi dal, ještě hrála hudbou lana a rumpálu. Vzpomínáš? Proto byla tak dobrá. Já vím. V noci se budeš dívat na hvězdy. Můj domov je moc maličký na to, abych ho mohl takhle z dálky ukázat. A je to tak i lepší. Moje hvězda pro tebe bude jen jednou hvězdou z mnoha. A tak se budeš rád dívat na všechny. Všechny budou tvými přítelky těmi. Vidíš? Dám ti dárek. Zase se zasmál. Človíčku, ty můj človíčku, jak rád mám ten tvůj smích. Tohle je můj dárek, jako ty jsi mi dal vodu. Co prosím? Hvězdy jsou pro každého jiné. Cestovatelům pomáhají najít cestu, pro některé nejsou víc než světélka. Hvězdopravcům dělají těžkou hlavu. A můj podnikatel je měl místo peněz. Ale tak či tak, hvězdy mlčí. Jen ty budeš mít hvězdy, jaké nikdo jiný nemá. Jak to myslíš? Protože na jedné z nich bydlím. Protože se na jedné z nich budu smát. Bude se ti zdát, když se na ně v noci podíváš, jako by se na tebe smála celá obloha. Tvé hvězdy se budou umět smát. Zase se zasmál. Až to přebolí, a časem všechno přebolí, budeš rád, že jsi mě znal. Už vždycky budeš mým přítelem. Budeš se mnou chtít smát
A často si v noci jen tak pro radost otevřeš okno. Tvoje kamarády bude rozčilovat, že se při pohledu na hvězdy usmíváš. Ale ty jim jen řekneš. Já jak vidím hvězdy, hned je mi veselý. Budou si myslet, že ti přeskočilo. Ber to tak, že si z tebe vystřelím. A zase se zasmál. Jako bych ti místo hvězd dal hromadu rozestátých rolniček. Ještě se zasmál a pak zvážnil. Ale dnes v noci nechoď za mnou. Neopustím tě. Budu vypadat, že je mi špatně. Skoro jako bych umíral. Tak to chodí. Nechoď za mnou, jestli se nechceš trápit. Neopustím tě. Vypadal ustaraně. Víš, to já i kvůli hadovi. Nechci, aby tě uštnul. Hadi jsou záludní. Dokáží uštnout i pro zábavu. Neopustím tě. Malinko se uklidnil. Zase je pravda, že na podruhé už nebude mít dost jedu. Nevím, kde tu noc odešel. Podařilo se mu vyklouznout úplně potichu. Když jsem ho konečně dohnal, šel rozhodným, rychlým krokem. Řekl mi jen. Tak přece jsi tu. A vzal mě za ruku. Ale vypadal, jako by ho něco netěšilo. Neděláš dobře, budeš se trápit. Bude to vypadat, že umřu, i když to nebude pravda. Mlčel jsem. Je to moc daleko, pochop. A tohle tělo je moc těžké. Nemůžu ho brát sebou. Byl jsem zticha. Ale to tělo bude jen opuštěná ulita a na ústách není nic, proč by měl člověk plakat. Neřekl jsem nic. Zdálo se, že zakolísal, ale ještě to zkusil. Víš, bude to moc hezké. Já se také dnes budu koukat na hvězdy. A jedna každá z nich bude mít v sobě studnu s vrzavým rumpálem. Jedna každá z nich mi bude dávat pít. Nedokázal jsem se v sebe vypravit ani hlásku. Bude to veselé. Nemyslíš? Ty budeš mít 500 milionů rolniček a já 500 milionů studní. A také přestal mluvit a po tvářích mu tekly slzy. Jsme tu, řekl pak. Nech mě jít chvíle samotného. A sedl si, protože se mu strachy klepala kolena. A ještě řekl. Víš, moje růže, mám k ní svůj závazek. A ona je tak slabá a tolik naivní. 4 trny nejsou dost, mají se postavit celému světu. Sedl jsem si, protože už jsem se také sotva držel na nohou. Vidíš, a je to, řekl maličko zaváhal a pak se pustil, udělal krok. Já seděl nehybně, jako uhranutý. Neviděl jsem nic, jen u kotníku se mu něco žlutě zalesklo. Okamžitě se zastavil. Nevykřikl, jen se svalil. Jako pokácený strom. Ani jsem nic neslyšel. Písek stlumil dopad. Kapitola 27. No, a teď už to bude 6 let. Nikdy jsem o tom nikomu nevyprávil. Kamarádům bohatě stačilo, že mě zase vidí živého a že jsem nějaký smutný. No, vymlouval jsem se na únavu. Teď už to trochu přebolalo, i když vlastně skoro vůbec. Ale jsem si jistý, že se vrátil na svou planetu, protože jsem pak za svítání nemohl najít jeho tělo. Přece jen asi nebylo tak těžké. Za noci rád poslouchám hvězdy. Mají hlas 500 milionů rolníček. Ale jedna věc mi pořád nejde z hlavy. U náhuku, který jsem malému princi nakreslil, jsem zapomněl dodělat řemínky na přivazování. Nikdy ho tak beránkovi nenasadí. A tak se často říkám, co se asi u něj děje. Co jestli mu beránek spásl květinu,
A pak si zase říkám, ale kde pak? Teď mu malý princ každý večer duši schovává pod skleněný poklop a na beránka dává pozor. A je mi veselo a věci se sladce smějí se mnou. Ale jindy mi napadne. Občas se člověk zapomene a jedinkrát stačí. Co když jednou zapomněl růže schovat pod poklop? Co když se beránek v noci neslyšně vyvlékl z úfasku? A tehdy se růničky mění v slzy. Je to veliká záhada. Pro vás, kdo máte rádi malého prince tak jako já, by se celý vesmír změnil, kdyby Bůh ví kde, beránek, kterého jsme nikdy neviděli, spásl tu růži, na které záleží. Dívejte se na oblohu, říkejte si, spásl beránek růži, nespásl jí. Uvidíte, jak se tím všechno změní. A žádný dospělák nikdy nepochopí, proč je to tak důležité.